Ahoj, jenom bych se vám chtěla předem říct, než začne video, že Nováčci není nějaký minifilm, ale vždycky bude Nováčci 1, Nováčci 2, Nováčci 3, tak to nebude nějaký minifilm, jakože pokračování, ale bude to, že vždycky, když budu mít něco nového, tak když přijdou jakože na ranč, tak to pojmenuji Nováčci. Takže tohle je Nováčci 1, pak budou Nováčci 2, 3, 4 a tak. Takže jenom, abyste to neměli jako nějaký minifilm. Takže ještě jednou, je to prostě vždycky, když přijde někdo nový na ranč. Tak děkuju a užijte si video. Já tě ráda miluju i nesnáším. Ahoj Veroniko, ahoj Cleo. Ahoj. Baf! Ježišmarja, Liso. Tady do tebe, snad z tebe dostanu tady infarkt. Smích přejde. Ale holky, přišla jsem o něco. A proč se Lisa válí v hovinkách? To máš za to. Co? O, fuj. No, celo se tuto, že já jsem tady přišla a Lisa na mě prostě vybavila a já jsem málem dostala infarkt a Lisa se málem podělala smíchy, jo, takže tak no. Aha, tak ještě, že jsem nebyla já ta, která přišla druhá. Jo, ještě no a... No, ale já už mám aspoň vyčištěno. Nevím jak vy, ale já teda jo. No, ty jsi spíš měla práci navíc, protože já mám my máme čistého koně, jako teda já nevím, jestli Kačka. Jo, já teda taky. Čistila jsem jí večer. Oh, aha. Je, holky, hledala jsem vás. Mám pro vás pár překvapení, takže potřebuju, abyste uklidili ranč a potom uvidíme. No, spíš pak vám řeknu dál. Tak se do toho běžte pustit. Děkuju. Překvapení, no tak to je dobrý, tak to bychom se do toho měli pustit, to máme co nejdřív. A kdo má z nás nejradši překvapení? Kačka. Jo, to jde vidět. Jde se uklízet! No, tak pojďme. Jo. Holky, to jsem teda zvědavá, co to bude. No já tedy opravdu dost. A já nejvíc. Jo, to víme, Kačko. Aspoň, že tak. Tak, holky, už asi pojďme jen do sedlovny a budeme to mít. Super. Bezvá! Ale, Kačko, to koště uklid. No, tak jo. Tak a máme hotovo. Jo, jo. Tak bezvá, holky, teď už asi jen pojďme najít Veroniku a řekneme jí, že už to máme. Jupí! Pojďme. Au, ne, vůbec si do mě neduchla. Veroniko, už to máme. Jej, mi dáváte šoky. No, bezva, tak já vám to jdu říct. No, takže, holky, to první překvapení je, abyste nachystali 2-3 boxy. No, to je teda překvapení. Ale vy asi víte, kam tím mířím, ne? Nový koní, holky! No páni, bezva! Super! A ještě jedno menší. No to je překvapení, to jsou jak druhé Vánoce. A to druhé je, že přijede nová holka. Bezva! Jubí! Super! Takže vlastně nachytejte 3 boxy. A ty 2 boxy? No, nový koníci. Tak to je boží, holky, pojďme toho nem nachystat. Tak holky, nachystejte každá jeden. A počkej, Kačko, až se vrátím. Ano? To, že ještě jedno překvapení, že dneska dojdou ty vlastně 2 koníci a zítra dojede ta nová holka. Super, tak už můžu jít. Ne, Kačko. No? A dál? Jo, už to známe na spamě. Další překvapení? Jo. Další překvapení je, že ta holka bude mít narozeniny, tak
byste jí mohli něco malého donést. No nic, tak už to radši běžte chystat, ať to máte co nejdřív. Bezva, tak pojďme. No ty Kačka má pravdu, opravdu druhé Vánoce. Super. Jo a Veroniko, ještě něco. Ano? Jedno, jaké boxy nachystáme, proč nějaké volné? Ano, ano, je to jedno a potom, až to budete mít, tak pak se podívám a řeknu vám jméno a budete nalepit nálepky, jo? Jasně, děkuju, tak já jdu. Do jaké bych se mohla jít podívat stáje? Tady to je nejblíž, tak pojďme do ní. Tak podíváme se, jestli je tady něco volného. Ahoj Dixi, ahoj Imany. Ahoj zlatíčko, dneska jsem s tebou chtěla jít na trénink, ale přijede někdo nový, takže... No, tak no, už se podívat, jestli teda nejsou nějaké tady volné boxy. O, tady ten je volný, ale je tam podestýlka. Ale jmenovku nemá, no, tak ten třeba můžu nějak připravit. Takže hromada nové podestýlky a to tam nějak dát. Tak, teď už tam dáme jídlo a bude hotovo. Tak jo, vidle už máme, teď bude nějakou stáj. Tak, tady není. Není. O, tady je. Tak je nová prstýlka a jdeme ji tady nějak rozpocat. Tak o to, půjdu už jen pro jídlo. A já rovnou vím, kam půjdu. Půjdu za mou star. Za star, protože tady má volný box. No tady ani nic dělat nemusím vlastně, protože... tady to, když ti prostě připravuju box, tak to udělám i na druhé straně. Takže jo, mám volno. Tak holky, už to máte? Ano. Tak super, teďka vám každé řeknu nějaké jméno a vy ho nalepíte na tu staj, kterou jste nachystali. Dobře. Tak Lisa, ty si vem Lukáš, Sáro, ty Rose a Kačko, ty Jurášek. Tak jo, děkuju. Já musím jít ještě pomoct Kleo uklidit. Tak jo, tak hodně štěstí. Tak, hotovo. Tak, super. Já jsem na tohle profík, že jo, Doníku? Beru to jako ano. Jero, tak už máme hotovo, jo? Jo, super, tak už tady jen počkejte, než přijedou. Jo, jasně. Tak chvilky, já mám hroznou žízení, já se jdu napít. Já půjdu s tebou, si se nemám žízení, ale něco si dám. A mně nezbývá nic jiného, než jít s váma, počkejte. Pití. Já si dám brambůrek. A já tyčinku. Denisy, neměl by ses už chystat, aby si jel pro ty nováčky? O, ano, ano. Dobrý, tak holky už asi pojďme. Jo. Holky už jedou. Super, já už se tak těším. Já už se hrozně těším. A Veroniko, ty koně si koupila ty? Ano. Že mi někdo pomůže vyložit? Jo, klidně já. Kleo, ty dneska vůbec nemluvíš. Jo, jsem dneska nějaká ospala. Aha. Hele, dávejte si pozor, ten černý je šedý, je trošku divočejší. No dobře, takhle se toho radši vyložím já, jo? Dobře, tak. Bezva. Tak, pojď. No paní, holky, konečně nějaký velký kůň. Já padám. No ten je nádherný. Holky, už jsem tak zvědavá, jak bude ten druhý. Já taky. Já taky. A tady ten je úplně nádherný. Pojď. Ty krásou, tak většího koně jsem neviděla. Oh my bože. Já nevím, co mám říct. Lida chůž. Tak holky, toto je Lukáš a toto je Jurášek. Takže ta Rose je od té, která přijede zítra. Ano, ano. Tak holky, jdeme je asi zavést do boxu. Ano.
Můž ho vzít, prosím. Kačko, on je moc divoký, ale tak jo. Je, děkuju. Tak pojď. Tak já příště. Tak běž ty. Snad se ti to bude líbit. Tak. Ahoj. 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 O jupi, konečně nějaký valach nebo hřebec. Valach. Jo, tak valach. Jsem to tady nemohl vydržet, jen tady s těma klísnama a hříbatama. Na doval? Já říkám pravdu. U nás se budeš mít určitě velice dobře. Ano, u nás určitě, můžeme ti to všichni potvrdit. Tak doufám, Luky, že se ti tady bude líbit. Máš tady kamaráda Dua, takže tak. Tak, ahoj. Je, ahoj, konečně si můžu s někým povídat. Ahoj. Jak se jmenuješ? Já jsem Duo. A co to je? Pes, na to si zvykneš. Aha. Super, konečně velký box. Jo. Že jo, to je perfekto. Tak holky, já doufám, že jste nadšené. Jo, velice. To jsem ráda a zítra sraz ukál. A protože ta holka má přijít docela jako dřív, takže tak. A nezapomeňte ten dárek, má narozeniny. Tak jo, tak dobrou a ahoj. Ano, tak já jdu. Zítra. Ježimane, už tak brzo, ještě to má. No, tak jo. Jo, Veronika už tu. Tak brzo, ještě tma. Jo, no, já už jsem tady hodinu. Tak to seš dobrá. Ospalá jsem. No nic, tak holky, už asi jen pojďme čekat. Jo. Sáro, teda jídlo si tam dala? Ano. Tak běžte ke koalám. Tak co, holky, co pro ní máte? Já mám pro ní tuhle nádhernou ohlávku, doufám, že jejímu koni bude. O, ta je krásná, já mám pro ní takové to srdíčko. A co ty, Sáro? Počkejte, já se musím odskočit. Sakry, já nemám dárek. Musím něco pohledat. Já nevím. Les! Super! Bezva. Tak, a teď už jen důchod, že má ráda kytky. No, holky, já mám pro ní takovou kytku. Tyjo, paní, to je obrovská. Já vím. Hele, už jedou. Holky, doufám, že bude nějaká hodná. Jo, to já teda taky. Holky, to je ona. Ahoj. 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 Ahoj, my tě vítáme. Ahoj, Sophie. Cleo, ty ji znáš? Holky, já jsem vám to zapomněla říct. Pardon, Sofča je moje... No, spíš, já jsem její teta. Jo, aha. Ano, to je moje teta. No, tak teda já jsem Sofča. Lisa, kačka. Mě říkají Sára. Mě říkají Veroniko. No a ty víš, jak se jmenuji. Ano. Jo, tak já si půjdu asi vyložit věci a koně. Počkej, ještě tady pro tebe něco máme. Pro mě? Vy víte, že mám narozeniny? No jasně. Je, tak to jste moc hodné, děkuju vám moc. Za nic. Tady máš ode mě takovouhle ohlávku, doufám, že tvému koni bude. No paní, děkuju, to jsi nemusela, děkuju moc. Doufám, že jí bude. Jo, určitě, to je taková její velikost. Děkuju moc. Ode mě tu máš takové srdíčko. Je, to je krásné, děkuju moc. A ode mě tu máš takovou kytku velkou. Živou. Je, děkuju moc, já kytky přímo miluju. To jsem si všimla. Jo. No, já bych ti teda chtěla popřát všechno nejlepší a od nás tady máš teda takhle pytel. Je, děkuju moc. Jo, za nic, tak pojď si asi vyložit koně. Jo, dobře.
A já ti jdu zatím vyložit věci. Pojď, Rose. To je krásná. Já děkuju. No, vidím si opravdu milovnice, kytek. Ano. Lisa ti vyloží věci a já ti zatím ukážu, kde má box, jo? Tak pojď za mnou. Jo, děkuju, jste moc hodné. Tak, toto je tvoje stáj. Ty jo, taková nádherná, už aj jmenovku tady má. Vá, útulná, super. A ještě lepší vedle mě. Tohle je můj kuň, Star. Tak to je boží, máš krásného koně. Tak já si ji tam jdu dát. Je, má to takové praktické otevírání. Budou tam spolu. Star je hodná, Rose je hodně hodná, takže tady nějak nepokouše nebo tak. Jo, Star, ta si nedovolí. Takže se neboj. Jo, bezva, tak super. Tak utíkej ty. Tak Sophie, mi doufám, že se ti na našem ranči bude líbit. Jo, určitě moc, na to tu nádherné. Tak to jsme rádi. Tak už holky na ranči nebyly jen tři, ale čtyři.